Do koho, jakože u mami, ale já to musím být kvůli žáky. Bo zítra jedeme jako spolu k mamě. Ano, poslouchám. Někde jenom, ale jenom když to. Když třeba uklízím. Aha, no. A teď mi všichni pište, vole, nemám na to náladu. Co vás mu od toho, vole, špinavá, fuj. Čauky, čauky, čauky. A co ten tvůj boj? Já mám nějakého boje. Jo, ty myslíš, že jsi Lukáša? Nic. Tak to je dobře, co poslouchat. Děkuju. Jo, no, tak jako bavíme se, ale dáváme tomu čas. Něco za takový výraz. No, jakoby on tomu chtěl dát čas, i když by řekl na streamu, že spolu budem, takže. Jakoby byla se s tom mimo, ale jako co už. Máte pot, prosím. Mám pod tím písemku. Co máš dnes v plánu? Hej, budu mít asi vám zase gram.